Takže vítejte u prvního dílu o právě tohoto vysavače. Není to vlastně obyčejný standard, je to Tigr 808, to je vývozní verze do Finska. Kámošová prababička nějak umřela, nebo jak to on říkal, a tak se mě ptal, jestli by se ho nechtěl, tak jsem říkal, no tak klidně, že to nějak spravím a to, a rozhodl jsem si, že to natočím video. Bude to na díly, takže tohle je první díl a jdeme se na ně kouknout. Barva to je docela jako odřená, no, už je vidět, že to má něco za sebou, ale lak novej dělat nechci. Jo, to je škoda toho starého. Jo, vidíte prostě, už to je odřený, že jo. Ale tak to nějak nevadí. To je taková ta patina, co tomu prostě patří. No, kámoš říkal, že funguje, že ho tam zkoušel, jako pak zapnul i přede mnou. A jako jde docela pěkně. Nic tam nehrčí ty ložiska, nebo tak, že ty vypadají, že jsou v pohodě. No. Pytlík, ten se kouknem. Tam jsem se ještě nedíval. Tak. O, to je nějaká špínaky, ale tak to je normální. No, to je docela překvapivý, nějaký zešpínej. Čirou jsou nevyklepaný v nich bordel. O, nevypadá to tak zle vevnitř. Co to ujde. O, pytlík taky si myslím, že v pěkném stavu. Se ještě vypere nebo tak. I když náhodou se psal, že se to právě nemá, ale to snad z toho nebude nějak vadit. Takže pytlík jsme zandali a teď ho teda zkusíme zapnout, jo. Koncovka tam už není originál, to je taková nějaká divná, no tak jsem hlavně tady to uzemnění je tak už taky hodně jetý. Ale tak jsem si připravil právě jinou, takovou dobovou, pěknou. Jo, takže ta, si myslím, tu na to pak dám. No, takže teď to zapojíme a uvidíme. Měl by teda fungovat, no kam ukazoval. No. Takže jede docela pěkně, takže to je dobrý. Jenom to držení na začátku, to bylo ten stůl, no, to, co se nebojte. No. A teď schválně se koukneme na uhlíky, v jakém jsou stavu. Už je asi někdo vyměňoval, protože ten šrobek už takový ožvejkanej, takový z těch uhlíků. Takže uvidíme. Jsem docela zvědavej na uhlíky. No. Jaj. No, takže uhlíky ty už jsou po smrti. To budeme muset objednat nové. Teda jako. No. Jaj. Takže to je další důkaz, že byl asi docela dost používaný. Ale jsou to nesmrtelné stroje, to prostě ty vysáče to vydrží strašně moc. No, takže asi nějak objednáme nové uhlíky a uvidíme. Takže uhlíky jsem objednal, jo, nový, kus za 31 korun, což si myslím, že je dobrá cena, to je 62 korun vlastně za 2. No, takže až uhlíky přijdou, tak dám vědět, udělám nový video, druhý díl. Jo, tak zatím.